Verčo, my máme tréning, divi. Super. Super. Vy jste dozadu už, Vicky na mě počká. Tak, vleku a obědně. A pode mě se postav. Super! Krásné obloučky děláme. Obloučky, obloučky, přibrzdi si. Přibrzdi si, tatíku, zabrzdí. Díkula. Přibrzdi si, přibrzdi si. Tatíku, to nejsou zatačky. No, ale super. Tak, jedeme za tím, za nima, jo? Krásné obloučky, tam. Tak jedem. Ručka, ruku, ruka. Odděl si z toho provazu. Super. Tak, můžem. Špičky k sobě. To je ono. A zase spad. Nevadí. Tak, zvedni se. No, zvedat se taky musíme naučit. No, pomož si. Máš dobře líže, jenom se zvedni na nohy. No, no, ještě ten zadek dej spíc. No. Šikula. Parada. Tak, jedeme k domečku. Vpravo, jo? Je domeček. Takže špičky k sobě. No, jedem. Pojď. Špičky k sobě. Tak, a jedem. Napravo. Napravo, více, více, ještě k lesu, ještě k lesiku, ještě k lesiku. A na druhou stranu. Na druhou. To je ono. Takhle pomaličku pojedeme. Ano? Krásné. A na druhou. Přibrzdi si, zase si přibrzdí. Zastav si klidně. Paráda. Šikula. Nevadí. Tak, teď ti pomůžu. Jo? Tak, první závodník na trati. Eliška. Pomáhá si hůnkama. Super. Tak. Start. Máme tady Vicky. Najíždí si do první branky. Bude to ze široka, ale rychle. Paráda. Třetí závodník. Stůj, nechoď mě tam na trať. Tak, paráda. Jo, jo, děkuju. Do stopy! Pojďme, pojďme, pojďme. Doleva do stopy se vrát. Hej! Super. Tak, další závodník na trati. Hej, možná bych to zkusila. Možná bych to zkusila i sama. Tento švíhá skoro rovně. Tak, paráda. A máme tady posledního.
super. Pojď same. Hurá, dobrý.